se. Už Jirka Kodet měl scénář v ruce, takže šlo jenom o to podepsat smlouvu. Jo? A už se s tím nedalo nic dělat. A než se tak stalo, tak Jiřinka Štajmarová, moje kolegyně, že jo, v Karlínském divadle, potkala oba pány, že jo, s kterýma se dobře znala, pana Lipského, pana Brdečku, a říká, chlapci, jděte se podívat na toho Fialu do Karlína. Dneska hrají Rosemary, to je takový blondiák, možná, že vám padne do voka. No taky, že jo, oni přišli, seděli v první řadě, že já přišel, o Rosemary, buď moji, prostě jsem blondětý kluk. No, už nebylo skoro co řešit. Takže vlastně maminka vlastně svého synáčka, protože Jiřina Štajmová je matkou, že jo, Jirky Kodeta, tak způsobila, že on přišel o tu nádhernou roli, takže maminku z začátku strašně nenáviděl. Říkal, to se snad stane jenom mně, že vlastně matka mě takhle odepře tuhle roli. Najednou člověk zjistil, že jsem tu roli moja blbeček zpívat sám, že jo. Protože ten Cortez to měl taky o tu kvartu níž, že jo. So far to you I may. Nebo můj bože, všecko zpíval to bariton, že jo. Ta nahrávka byla. To znamená, Iveta Simonová už naspívala Tornado Lou, mě pan Karel Gott a tak dále. Prostě bylo to hotový. No a teď za mnou přišel pan Lipska a říkal, Karle, prosím vás, já tam chci mít všechny hvězdy, které v Praze vůbec žijou a které něco znamenají. Samozřejmě bychom to mohli, ale nevadilo by vám, kdyby ten Karlík Gott tam zůstal v té co mě to bylo celkem jedno, hlavně jsem měl podepsanou roli, že má krásnou hlavní roli v takovém nádherném filmu. Oni mě dali takovou parašutistickou vestu, upnatou, a vzadu to byla taková páka, to železo takhle, s kterým je až sahalo pod lopatky, a tady jsem byl spoutaný takovými dvěma řemenama. Takže oni tady byli chlapi, kteří mě takhle naklonili do ty 100-metrové hloubky, prostě, a já jsem teď čuměl, teď jsem, samozřejmě člověk měl pocit, že jsem uvázaný, ale co by to povolilo, tak jsem letěl 100 metrů po puse prostě dolů, že? Takže to byl první vůbec můj záběr a měl jsem udělat tohle z toho, co far, a tam je muzika ty, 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 prostě taková fanfára, že jo, jakože se dívám a tam se mučí Olinka Šoberová, co by Winifred, že jo, a já potom klesám dolů kolem ty skály a tak dále. Takže to byl první můj záběr, jsem si říkal, jestli to bude pokračovat a tak dále, tak se vám tady poblinkám. Já vám nelžu, tam bylo 45 až 50 stupňů někdy. To je mořina, v mořině se to dělalo, to je kamenolom, že jo, 100-metrovej. Tam to slunce, když se opíralo, takže tam bylo 45, někdy 50 stupňů, takže v těch kožených, když jsme tam strašně, tam nám dělala rotiku taky Olinka Šoberová, šíleně, ta přišla, že jo. Znáte ty oblečky, že jo? Měla volnou pauzu, aby mi tam dřeli, jak blbci v tom točili. A ona zašla chodit, měla jenom takový slamáček, že jo? Tady měla skoro nic, tady ty nádherný měla skoro na půl venku, že jo? Tady měla takovou šňůrku jenom, že jo? A v těch šteklích ta jsem takhle promenádovala, že jo? Takže kameramani, místo aby zaostřovali, tak pozostřovali, tak prostě Olinko oblíknout, okamžitě musela se oblíknout, nebo prostě zmizte odsud, nemůžete tady chodit. Pan Brdečka, že jo, prostě veliký milovník žen, že jo, to nebylo známo, že jo? Se najednou sklonil k ty Olince, že jo, tak pokleknul a říkal, Olinko, nebude vám vadit, když ty vaše půvaby dívčí trošinku tomu filmovému divákovi přiblížím. On se zapířila, že ne. A on je prostě ty prsička jako v opovítách vej, že jo, aby to bylo sexy, že jo, trošku. A teď Olda Lipský říká, kolego, proba, co to s ní děláte? Klikl si a narvali to tam zpátky, ty nadírka. Já říkám, vy chlapi, chliváci jedí, tak moji partnerku si budete ošávat a já nic. Jsem si klekl a Olince jsem to upravil, tak je podle mýho prostě. Tak jsme si prostě všichni tři šáli na Olinku, no, prostě, a nic se nedělo. Oldřich Lipský a pan Brdečka, to byli takový, jak se říká, no, tak je to trošku hloupě řečeno, gentlemani, chlapi gentlemani, takový ty, jak kdykoliv jsem měl nějaký trošku problém, že jo, tak nebylo žádný řvanin. Tak vždycky mě vzali oba dva za ramena, takhle jsem byl prostřed a teď mi tichomce říkali, to, Karle, tady to už je moc, prostě tam Uber nebo něco. No prostě taková ta báječná práce, že jo. Právě ta obrovská
já nevím, co v nich to bylo, ta míra pro tu nadsázku byla naprosto přesná. Protože i ty zahraniční kumštíři, teda režiséři, kteří to viděli, říkali, to je naprosto dokonalá nadsázka, že jo? Ta parodie je tam, není ani chloupek pod, ani nad, že jo? No a to bylo umění jejich, že si pořád to drželi, tu laťku v té určité výšce, že jo? Pak jste limonádový, ale. No a? Jan, za autodán, bim, bam.